bílý heterák středního věku, mám 3 děti, vysokou školu, hypotéku, přítelkyni s dítětem, piju pivo, žeru maso. A nechám se usurpovat transgenderovou osobou, která neví, čí je, týral jí otčím, a než byla uznána, chtěla si házet laso. Do dneška máme skvělou partu s klukama ze střední. Měl jsem hezké dětství i dospívání, mám spoustu kamarádů, o vše zlé jsem byl ochuzen. Přesto se nechám šikanovat od deprivantů, kterým není dospívání, nic z toho nezažili, nevyhráli gay parádu. Já, že se nechám šikanovat od buzen. Půjdu do Globusu. Tam je svět ještě v pořádku. Půjdu do Globusu. Tam je svět ještě v pořádku. Půjdu do Globusu. Tam je svět ještě v pořádku. A nebo do DMK. Tam nakupuji. Tam jsem člověkem. Nabízím pomocnou rukolu migrantům, cikánům, negrům, arabášům, všem netáhlům z celého světa a čekám, až mi ji utrhnou a sežerou. Mezitím odcházím do Kačenky k mému oblíbenému Vietnamci. Je zajímavé, že Asiaté makají a do ničeho se neserou. Půjdu do Globusu. Tam je svět ještě v pořádku. Půjdu do Globusu. Jsem hollywoodský režisér, co touží získat Oscara. Mám hluchého zvukaře, slepého kameramana, armádní muženu, šviháka Asiata a šeptají mi do ouška. Ještě obsaď 3 bílé tlusťochy, co týrají barevné, teplého producenta, lesbickou kostymérku, která k nominaci nalíčí invalidního černouška. Zde jsem člověkem.